Takže ahoj, vítejte zpět u mého natáčení singleplaye, let's playe nebo nové epizody. Dnes jsem podstatně chtěl udělat vlastně video ze serveru, ale jelikož je vypnutý, tak vám ho asi neudělám, no. Ještě se musím domluvit s hlavním adminem, co se s tím stalo vůbec, co? Nevím, jestli tam je nějaký problém s tím, že to nezaplatí, nebo něco takového, nevím vůbec. A každopádně jsem teďka si byl natěžit někde železo, tak jsem si udělal sekírku železnou a teď jdu natěžit nějaký tam ty nějaké to tmavé dříví. Už mě dochází slovník z toho, jak jsem furt na kompil, takže aha. To je i normální dřevo, tak já se ho vezmu taky. Mimochodem, to video na serveru jsem chtěl dělat jako uvítačku, ale s tím, že budu mluvit. Nebude to jako to minulé video, kde jsem nemluvil, kde jsem vám prostě jenom narychlo ukázal ten server. Toto video, co budu natáčet na ten server, tak u toho teda vlastně budu ani mluvit, to už jsem řekl. A bude tam i nějaký bonus, takže se na to těšte. Nemám ještě dobře vymyšlený, co tam bude za bonus, ale určitě tam bude nějaký bonus, no. Ještě vůbec nevím, co tam dát, aby se vám to líbilo. Takže já myslím, že tak. Půl staku nám bude stačit na to, aby jsme dodělali tu střechu. Snad jo. Takže dneska se půjdeme podívat ještě do podzemí. Našel jsem tady poblíž takovou pěknou caveku, kde vlastně si natěžím asi něco možná, kdyby tam něco našel, tak a kdyby to byla ještě jakože taková hlubočí, prostě kdyby byla velká, tak bych ho asi pořádně prozkoumal až příští díl, protože přesně jenom na to nejsem moc vybavený ještě. Tak, to nám může stačit, tolik dřeva. Teďka už jdeme nahoru. Tak, jump. Mě tady někdo píše na Facebooku, protože Skype mám vlastně na půl, jakože Skype mám přepojený s Facebookem, takže za to se omlouvám. Příště už to nebude, vám to takhle vádit snad. To ani otevírat nebudu. Taky jo, no. Takže asi teďka udělám tu střechu a půjdeme někam. Půjdeme do té cave, že jo? Jak jsem vám tak moc líbil. Oni se natrefím do dveří už. S těma lagama hnobry. Takže takhle. Třeba tak. Ona dřeva to nám zatím může stačit, že? Nevím, proč mě to tak laguje, nevím vůbec. Takže takhle to udělám možná i takhle, aby se mi to líbilo. To vypadá hezky, ne? No, takhle. Semko šup, takhle třeba. Jo. Musím si s sebou ukraftit i meč. Jak se tak znám, tak vždycky na něho zapomenu a pak se divím, že mě tam zabijou zombíci a vždycky jsem vynervovaný takový.
Ne, to se nebojte. Nejsem takový typ, že by prostě prašil do klávesnice a přestal bych natáčet, to nejsem. To se nebojte, no. Teďka jsem udělal si chybu, že měl jsem tam zůstat. No to nevadí. No vadí to, že jo, tak nic, no. Tak teď už je taková skoro noc, tak se jdu vyspat. A dodělám tu střechu úplně jednoduše. Nebudu se s tím nějak extra štvat. Protože nechci se s tím extra štvat. A tam bych to viděl asi na sklo, na 2 skla. Potom si... Čeká, ještě něco se mrknu. Jo. Tak možná nám tady trošku pomohlo. Aha. Takže bych si udělal asi krumpáč. A mně by to vyšlo aj na meč, že? Jo. Styky... Ne, enchant. Tak. Šup, takhle se kraftí krump. A meč. Tak. Vezmeme si s sebou i nějaké to dřevo. Takhle. Možná jídlo, tak. No. A rovnou si u toho kraftím takový úplně zbytečnou věc. Mám půl armoru. Jsem dobrý. Tak můžeme jít asi na to. Ale ještě si vezmu hlínu. Ta se docela někdy aj hodí, jakože takový zbytečný blok, třeba kdybych chtěl někam vyskákat a tak. Teďka přesně nevím, kde byl. Jo, tady je. Ježiši, já jsem ještě zapomněl na torčky. Takže mám tu 2 torčky, které si vezmeme. 4 takhle, ano. Ale já si vezmu ještě takhle. Si hodím na 1. 2. No, necháme to tak. Stejně to asi nejspíš budu přehazovat kolečkem u myši, já to jinak nedávám. Nemusel bych se zabít hnedka teďka, že? No, aspoň někam to vede, aspoň menší úspěch. Viděli jste toho Endermana? Tak to jsem se docela lekal, jak po mně asi půjde. Protože jsem se na něho špatně podíval. Ne. Ne. Vylezem si... Zastav. Ne. Já nic nevidím. Nejste sami, taky nic nevidím. Tak to bude možná i trošku větší cave. Rovnou si natěžím ten lapis. Šup. A jdeme pokračovat. Železo se nám taky vždycky hodí. Takhle. Tak tady bych asi teďka narychlo už ukončil tento part. A hned teď budu pokračovat s dalším partem, takže zatím.